Kamarád se mi ptal na názor na golfa a já jsem se tomu upřímně dost dlouho vyhýbal. Primárně protože golf má nespočetně verzí, má nespočetně speciálních edicí a má 8 řad. A na tohle prostě nejde udělat jednoduchý názor. Každopádně se o to pokusíme. Já začnu mým nejoblíbenějším golfem a to je prostě první golf. Z několika důvodů. Jednak ten design pro mě je osobně definice toho, jak golf měl vypadat a... Mám rád auta z téhle doby. Navíc kabriolet verze tohoto autíčka je geniální plážový autíčko. Já na pláž ani nechodím a přesto bych ho chtěl mít. Co je ale na první generaci nejzajímavější je jejich verze GTI, kdy se poprvé pustili do světa hodheče a povedlo se jim to víc, než kdo čekal. Tenhle první zářez ve světě hodhačů. měl pouze 112 koní, ale v kombinaci s podvozkem a sváhou se jednalo o geniální hravý autičko, který každý, kdo měl, miloval. Pak se dostáváme do dalších generací a to asi nestihneme. Každopádně nejzajímavější Golf, který asi kdy vzniknul, je Golf 2TV12, který má motor z Bentley Continental a brzdy z Lamborghini Gallardo. Dělá 650 koní a je absolutně neředitelný. Minimálně to o tom říká Jeremy Clarkson. Další verze musíme přeskočit. Pak už se dostáváme k aktuálním Golf 8 GTI, který je pořád ukázkou toho, že od prvního po poslední dělají skvělý hodheče. Tenhle hodheč má 221 kW, takže je to fakt nadupaný auto a je to fakt super auto.